Ahoj, vítám vás opět u otvírání hokejových karet. Dnes jsem si pro vás připravil jeden boxík, jedná se o Trilogy 2021. V boxu je 6 balíčků po 4 kartách. Tento box se mi podařilo vyhrát v jednom razu, takže je to pro mě bonus takový, takže se těším, jestli tam máme nějakou pěknou raketu. Tady nějaké doplnění. Tak, měli bychom tam naleznout dva podpisy nebo jednu memorabilní kartu. Měly by tam být dva podpisy. Jdeme na to. Tak. Jdeme rovnitř. Jak říkám, boxuje 6 balíčků po 4 kartách. Asi tohle vytáhneme. Tak. No, uvidíme. Ale to takhle. Tak. První balíček je tady. Jdeme. Na to. Tak. Máme právě řadovičky. A tím i Panarin. To chytá dvě. Divný. Nové ročníky, už je to slepené. Tak, zatím se na řadoveček. Tak, teď tu máme ruky Aleksandr Alexejev. No a tohle je pěkný, tohle je hezký. Kirill Kaprizov. Premiér ruky level 2. Má to i limit 483-499. Tohle je hitíček jeden takovej první. Kaprizov vždycky potěší. Tak, díkoj. A ještě jedna řadovečka, Matthew Tkačuk. Ok, já musím říct, že první balíček, teda jako hodně potěšil. Jen tak dále. Mohl být třeba podepsaný, to by byla větší sranda. Tak. Ruký Tyler Benson. Ruký Jersey Alex Belzil. A tady už jenom decoy a ještě jedna řadovečka Hebrdy. No. Jersey Belzil. Myslím, je potřeba větší. Potřeba větší slída, tak to dáme potom. Hezká jersey, náš, že jsme takhle, je to vlastně ruký jersey. A ten Montreal má poslední dvou štěstí. No. Tady už není decoy. To už je nějaká pěkná kartička. Tak, řadovečka, Evgeni Malkin. Matias Kivlenkis. Superstage, rookie. A Craig Anderson, signature puck. Marc-André Fleury ještě k tomu. Ale toto je moc hezká karta teda za mě.
Ještě Craig Anderson, to je hezký. Hezký jméno. Ottawa. To je nádherný. A ještě jako limit vlastně je 17 z 21. Ještě nádherný nízký limit. No. To se povedlo. No. Máme za sebou tři balíčky a plnění moc hezky. Plnění zatím moc hezky. Ještě bychom tam měli podle mě najít jeden podpis. Tak, tak, nechce se tomu. Adam Henrik. Josh Norrison, rookie. Joel Kiviranta, rookie premier z level 1, to je limit 999 a je to 705. Díkoj a Leon Draisaitl. Mentální hvězdička, bo ne hvězdička, hvězda nál. Je takhle. No a nás čeká ještě poslední dva balíčky. Tak, Nico Hischier. Jason Robertson, Superstage, rookie. Alex Belzil. Po druhé. Rocky Rendition. Limit 799, je to 325. Ještě podíkuji Ryan Sutter. Tak tady na Belzileho máme jako fakt štěstí. Kriviranta. No, a čeká nás poslední balíček. Co nás tam čeká, nemine. Tak. Brock Besser. Rookie rendition. Peyton Krebs. Ty Dillandria, to je ten level, rookie premier level 3, 299, z 299 je to 244, je to ten level 3. Díkoj a Anže Kopitar. Tak, bylo myšleno podpis a jersey, ale ten level 3 Tyre Dillandria je asi povedený. Ještě tady máme Krebse. No, já jsem na konci, box prázdný. Ale když se na to podíváme, nějaký ty řadovečky, Andrew Kopita bez, jakože jsou tam pěkný řadovky. Jsme vlastně na té řadovce, my máme i Flareyho, to je taky povedený, je ty Rocky Rendition. Takový střední. Určitě potěší tady ten Kirill Kaprizov na tom levelu 2. To určitě potěší, limit, limitovaný Kaprizov vždycky potěší. Mohlo být lepší, ten Alex Belzil není špatný, ale mohl být lepší. Kiviranta je level 1, Ty Dillandria je level 3, pak tady mám ty Rookie Edition, ale tohle je asi největší tík. Puk Signature, Craig Anderson za Ottawu.
opravdu nádherná, nádherná karta. Tuto kartu jsem upřímně chtěl, aby byla otevřená, aby tam prostě byla. To se podařilo. Takže pohledem na dnešní hitíky, dnešní opening končím a zase příště se vám těším při nějakém dalším otvíráním zase. Čau.